Že to na blátě pořádně klouže, si na vlastní kůži ověřilo mnoho závodníků. I přes hrozivě vypadající pády si ale nikdo naštěstí vážně neublížil. Pořadatelé přesto museli kvůli počasí zrušit jednu rychlostní zkoušku a tak se jeli pouze tři. Se záludnostmi trati se nejlépe vypořádal olomoucký Pavel Čep, který těsně porazil Michala Červenku. Želechovický biker ale i nadále zůstává vedoucím mužem celého seriálu. Jak se jezdí v takových extrémních podmínkách? Uh, teď už nám je to jedno, protože už tak jeden sedmý víkend po sobě a už, už toho máme plné zuby, už je toho moc, toho blata. Bike rallyový seriál pokračuje pátým závodem 6. září ve Zlíně na Lesní čtvrti.